Vítám vás u malého nahlédnutí do mé cesty s koňmi. Poznáním sebe, poznám koně jsem původně založila jako prostor pro sdílení jiného přístupu ke koním. Měl ukázat, co dělám, co umím a jak se snažím pracovat s koňmi vědoměji, s respektem k jejich tělu i duši. Od té doby ale uplynulo moře času. Já sama jsem se proměnila a s tím se proměnila celá má praxe. Zlomovým bodem byla touha pomoci mému nemocnému koni. Zároveň i přání stát se lepším lektorem pro vás, mé studenty. Začala jsem studovat do hloubky, hledat souvislosti, objevovat, jak moc spolu souvisí anatomie, fyziologie, biomechanika pohybu a osobní rozvoj jezdce. Protože vše souvisí se vším, co přichází od koně, prochází námi a co vyzařujeme my, se dotýká koně až do hloubky. Bez poznání sebe sama, bez porozumění svému koňskému parťákovi, nelze dojít ke skutečnému jezdeckému umění. Stejně jako bez zdravého těla nemůže být zdravé duše. Moje cesta teď vede hlouběji do světa anatomie, fyziologie a manuálních terapií. Vzdělávám se, abych se mohla stát oficiálním koňským manuálním terapeutem. Díky tomu vám mohu nabídnout ještě víc. Nejen skrze lekce, ale i formou jemného ošetření vás i vašich koní. Při plánování lekcí je možné rovnou zahrnout i terapeutickou péči. Pro vaše koňské partnery i pro vás samotné, protože i vy si zasloužíte uvolnění, relaxaci, podporu a péči. Mým snem je tvořit skutečně komplexní prostor pro vás i vaše koně. Nejen dělej tohle a tamto, protože to říkám, ale pojďme se společně pochopit, proč a najít vaši vlastní cestu. Přála bych si, aby čas se mnou byl víc než jen lekce, aby to byl společný prostor se vším, co k tomu náleží, aby to bylo od srdce, s jemným dotekem a vzájemným pochopením. Mějte se krásně, Tera Wells.